Čau, zdraví tě Kajlo, jsem v Iráku, vole. Jako já si myslím, že ze Sibiře je to docela jako dálka, no, tak pojďme do toho. Ale u Akbar, nic, dobrý, oh, OK. Ale cíplek, cip. Dávej, uhni, hočkej, no, tak. Kde seš? Tam je. Ta. Dobrý. Tak, kde jste ještě, sráči? Pojď sem, vakulo, vole. Tancuj. Došli mi náboje. OK, dědo, co tu prodáváš, ty vole? Hej, co je? Jo, tady je zase ten irácký problém, ty vole. Už jaký je irácký problém, ani ne, takže tam je válka, nebo nějaký Saddam Hussein, nebo tak. Tam je největší problém to, že tam se spawnujou prostě vojáci furt. Ale jakože furt, takže oni se budou spawnovat nekonečně, hlavně teda tam v té bráně, že jo. OK, co tady? Tady zas lokty, ty vole, všude. OK, už slyším nějaké ocase. O co, že tam stojí? A ne, není tam, dobrý. Tak. Já, to víš, že jo? Co ženská? Hej, no, tady je taková věc, ty vole. Všechny ženský v Iráku, když mi vidějí, tak brečí. To je proto, že vidí můj monstrózní pej. Jo. Ne, já fakt, já už jsem to hrál a vím, že oni vždycky brečej. Já, rozindě, zřveš, ty vole. Jsi doma nebo co? Loket, OK, počkej, dobrý. A tam je sniper, dívej, já ho vidím. Počkej. Pic, vedle. Pic, je tam. Tak. Dobrý, trošku to sklidníme. Aha, jasně. Dobrý. Takže já musím vyskočit oknem, co tak dělá, hej, tam stojí borec, ne? On mi vůbec nevidí, počkej, já si ho mu hromový klacek. Jsem si ho nachystal. Tak. Hej, co je, já jsem ti nic neudělal, ty vole. Co to veš? Jsi debil, nebo co? Počkej, vole. Hej, hromový klacek je nejvíc. Tak. Akorát musím dát bacha na tady toho vocase, ty vole, malem si ho zabil, blbečku. Tak. Hej, co je? No zase, vidíš brána a tam se prostě furt spawnujou vojáci, ty vole, furt. Jo, zase, ten tady nebyl a prostě tu je, ty vole, to je problém v tom Iráku prostě, tady se fakt spawnujou prostě random vojáci. Tak. Hop, pojďme. Potřebuji si zastřelit na nějaké koule, třeba. Hop. Tak, tady se mohl zabít, ty vole, ty dva borce, co tam stáli, ne? Že tady se dá aplikovat i mírná, vole, ta stealth strategie. Teda je ti ovšem úplně k hovnu, protože ti vojáci tě prostě vidí úplně divně, prostě. Jo, že ty jdeš, oni tě absolutně nemá šanci vidět a najednou, welcome, kudo, vole. Jo. Tak, pojďme, tady jsou zase lokty, tak si to dám tady ze stolu jak frajer. O, studna. Nebo co? Co to je, vole? Prostě studna, no. Studna ve stropě, vole, kde nic není. Tady je nějaký obětní oltář, dobrý den. Aha. Do říči! Padme! Kde seš? Hej, to bylo do žaludku. Sorry, to se nechtěl. Já ti chtěl ustřelit varle. Sniper. Jako si myslím, že tady je sniper velice účinný. Ah, jsem se svěděl nos. OK, tak. Všichni jsou mrtví, tak to mám nejradši. Já mám nejradši takovou party, kde prostě přijde, že všichni jsou mrtví, jo, protože se nemusíš s těma lidma srát. Nemám rád lidi. Tak, čus, vole. Tady je ten raketometnický borec, ty vole, to je jenom má svářeč, Au, ty vole. Počkej, ukaž mi držku. Ty vole, tohle je strašný, ale. Jako chcípni, ne? Jsi normální? Co to je? Jo, prostě jsem na něho vyjebal veškerou svoji bazuku a stačili tady tři pojebaný pupupupupu nábojky a bylo po něm jako. Je, počkej, proč já vlastně nepoužívám tady tuhle tu věc? Kaj to je? Sniperku nechcu, tak pek hovnu. Kde to je? Tady to je. Teď mám kanon jak cip, vole. To je v prdeli teďko. Tak, co je? Zasekávám se všude. Same lokty, ty vole, tak můžu já někam jít nebo ne? Zas loket. Hej, co tady? Já slyším hlasy, ale nikoho nevidím. Půjdu tady, no. No hej. A, animačka. A, černohého tancující brýle, ty vole. Vidíš, jak tancujou? Ty, o pan Gangnam brýle, to.
tu. O, jak jedou. Ne, ono tam moc nejde vidět, ale fakt se kývou prostě ty brýle. A tak moje handsfree je nejvíc. Je nejlepší, je on ti teďkom řekne, jakoby schovej si zbraň a že budeš jako v pohodě, ne? Dívej se na něj, jak vypadá, ty vole. Jo, jako typický irácký vesničan, si myslím. Jo, je stahu. Běž ty tvoje hranaté svaly, ty vole, už se na to nemůžu dívat. Co tam mám, vole, nějakou balí vaty, ty vole, na stole, pecka. Tak, okej, okay, co je? Já jsem úplně někde jinde, než jsem byl. Co tady, není tady nějaký Snickers, ty vole? Dobré, nemám vytahovat zbraň, jo? Tak jo. Proč nemůžu vyskočit? Ten má krásný obraz, ty vole, to je nová hudostrava, nebo co? A nebo to jsou nějaké minarety, jakože mešita, ale podle mě to spíš vypadá fakt jak nějaký podnik s komínama, no moje. Tady nějaká haluška, nějaký Slenderman. Okej. Okay. Okej, okay, tady jdu blbě. Takže tady. Nevytahuj zbraň, stále nevytahuj zbraň. Jo, vlastně get to the roof, vole, tak. No, no, a jsem zaseknutý. Stávej, dobrý. Nebo to je možná toto, jako jo, tady jsou ty věže, ty vole. Co to tu tříská, i Borec tu běhá, ne? Mamo, pusť mě dovnitř! Říkala si, že bude svíčková. Pusť mě, ty svině. Jo, a tak si tady prostě stojí, no. Dobrý, já musím skočit. Jo! Parkour jak cip, viděl jsi to? Loket. Loket. Neloket. Oh. Dobrý, tak pojďme. Já jsem úplně nenápadný, já jsem sice oblečený jako americký voják, jo? Mám bouchačky u sebe a tak, ale... Jako nepoznáš mě, chápeš? Já vypadám jako typický Iráčan, v pohodě, ne? Jo? Jsme si jako v pohodě? Co ty, dědo? Máš hubu, ty vole, jak pokrčený pomeranč, ty vole. Hukot. Dobrý, pojďme. A oni furt mluví, ty vole, máš cigár, jo? Já nevím, jestli to bude slyšet, protože já to vždycky strašně stlumím tu hru, takže ty původní zvuky tam nejdou slyšet. A oni furt říkají něco Chomejny a nemáš cigár, vole. Fakt? Nekecám. Okej, okay, zkrátka jak cip. Počkej, ne, tak to ne, tak to ne. Bude parkour, říkám. Hop. Proč ne? Máš cigár? Zas. A viděl jsi ten parkour? Co řekneš? Zas brečí, ty vole. Co to máš na hlavě, ty vole, to není ani burka, ani jako ten hijab, ani nic, vole, to je nějaký prostě závoj pro princezny. To je jak šulin. Ach, Jesus, okej, okay. Jdeme. Čus. O, oh, jak se napíná, ty máš ale tu řitníci. No, co řekneš? Zas brečí, ty vole. A nebo se možná smějou, jako ježíš ten debil. Co ty tu děláš? Nemáš drobné, chceš? Ty chceš drobné? A co si o tom myslíš? Jebej. Tak. Loket. OK. Dobrý večer. Ty vole, zase svářeč. Tady ho můžeme vidět jako v klidu, jo? Vzadu je takový nějaký herec. Tak. OK. Sniperky, ty vole, to je strašný klacek, ty vole. 40-metrová puška. OK. A tady můžu. OK. Borec tu prodává, ne? Něco. Co je? Ti dá chachara, vole. Co? Já ti dám, pičo. Viděl jsi to? Z rozjebu na sračku, vy. Sračky. Tak, loket. Přijej ma kulu, papíry, vole. Jebo, jak ji dostal. Dědo, neboj se. Já mám sice jako obří kanon, ale neboj. Fakt, neboj. Co tu máš? Pomeranče, dívej, já ti ukážu, jak se prodávají. Pomeranče, nemáš nic. Od teďka jsi žebrak. Jsem se tě lek. Ty vole. A jako tady tenhle samopalík je na ně celkem účinnější, rozhodně víc než 50 nábojů z brokovnice, ty vole. Dobrý, nabiju si. Ať jach, vole, hej. Dobrý, sice jsem to celý vystřel do mříže, ale pohodě. Jo, muchare. Já nevím, kde mám být, nahoru nebo dolů? Zkusím se tady podívat. Aha. Muchare. Tady hubou. pojď. Jdeme hore. To je polsky, ne? Co ty tu děláš? Zase loket, tak na co jsem tu chodil po těch schodech? Dívej, parkour. Hop. Hej, vole. Hej, no počkej, tu jsem přišel, ne? Takže já musím jít tady. Tak, hop. Jo. Aha, mřížka. A už tam po mně střílí, teď mě ani nevidí, ty vole. Vy jste na mě tak zlý, vole. Svět je tak skurveně zlej. Uhni. Dobrý večer. Do hlavy!
Pojď sem, ty budeš tancovat, já si nabiju, pojď sem. Kam jdeš? Ej, vy jste tu dva, počkej, tak to není fér, vole. Kam ty furt chodíš, pojď sem, budeš tancovat, ti říkám. Kam, hej, kam jde? Tak seš debil? Já tě jebu, vole, běž si kam chceš. Seš vocas. Tak, co je tady? Tady chci jít. Tak, jsem tady. Hej, už je zase zpátky. Hej, ne, to je úplně někdo jiný, počkej, to je on, že jo? Ta, tancuj. Máš koule v jednom ohni, tak. Jo? Počkej, já jsem se netrefil, neskákej tady jak borec. Tak. O, tady je civilista mezi náma, takže na něho musím dávat bacha, doufám, že se nepostaví. Ne, dobrý, tak, jsou všichni mrtví, tak se mi to líbí. Tak to mám nejradši, když jsou všichni mrtví, fakt. A hej, pomeranče, tak to se musí rozbít. Bum ho, tak. Hej, co ty? Co když tě střelím do nohy? Jenom tak. Sorry. Check your fire, však jsem jí zčekoval, co se bojíš. Co to bylo za zvuky? Vás je tady buď hodně. Hej, zase tam civilista, tam prostě problíkla zelená, ty vole. Počkej. Dobrý, já vás tady. Hej, on hází granáty, to není fér. Au. Řve to jak krysy, když hoří. Jsem muž s tělem prasete. Hej, něco se otevřelo. Hej, jo? OK, už jsem to vyřešil. Tak, proč já nepoužívám svůj nově nabitý, ty vole, super kanon? Co je, co to bylo? Kde ho mám? Já nevím totiž, jak se dělají těma číslama zbraně, tak to vždycky kolečkem myší, jebo. Tak, teď mám super kanon a jste v hajzlu. Pičo! Civilista se tam připlet, no, sorry. Já spadla ti čepička, ty vole. A ruka. Ah, jo. Co tady? Je tu loket? A někdo tu pomyslí, ty vole, odkaď? Aha, tam seš. Bum ho! Ej, vypadlo mi sluchátko z ucha. To je tím brutálním nasazením, ty vole. Tak, otevři. Kde tu je někdo? Tu seš! Píkabů, vole. Očkej. Já se tím spíš zabijím sám, ale je to sranda. Civilista? A tam je voják. Pic ho, svini. Ani si nevystřelil. Já chci nekonečno náboju do tohohle. Fakt, já to potřebuju. Tak. A jako mají tu krásný design pokojů, si myslím. Fakt to tu mají jako pěkný. Všechno taky do písčité žluté. OK. Co je? Co se děje? Videjko, ne? A tady je tancující brýle. Mr. McNegger. Jsi větší než ten kamion, ty debile. OK. Dobrý. Čus. Dostal to přímo do držky. Hej, to je civilista? Ne, to je nějaká závoda, tyhle. Dobrý. Já už mám jenom jeden náboj, Joši, takže musíte se mi postavit nějak jako dohromady, jo? Bum ho. No. Ty vole. Jsem dostal granátem. Čokli. Zabít všechny psy. Už jsi mrtvej? Ještě ne? Počkej, já uhnu. Dívej. Ještě? Hej, já jsem uhnul, ale. To není fér. Pojď sem, umři. Co děláš, ty vole? No, konečně. Hej, on ještě neumřel! No, už jsem myslel, že tady chcípnu, ty vole. Hej, počkejte, já mám fakt strašně málo života, ty vole, to není prdel. Á, Vesta, pecka. Vidíte? I na nejlehčím se to dá pořádně dojebat. Okej. Okay. Co tady, mám jít za tým dědou, nebo jako? Otevři, nejde to. Potřeba bych se vylečit, já vlastně nepotřebuji, teď mám Vestu. Tak. Jaký loket? Já jsem nic neudělal, ty vole. A teď si otevřu pecky, jáda. Pojďme. Rád si tak vraždím po ránu. OK? Tak to by byl asi konec, no. Čau, zdravíte Kylo, začekuj další díl, který bude někdy. No, čus.